Na ruzínském letišti mohou přistávat i největší letadla, která jsou dnes používána světovými leteckými společnostmi. Vidíte přistání velkokapacitního dopravního letadla společnosti Air India Boeingu 747. Na pravidelné lince Bombay New York přistálo mimořádně v Praze, aby na palubu přijalo výpravu turistů Čedoku a sport turistu a dopravilo ji za sluníčkem do Indie. Transkontinentálního obra řídí pouze tříčlenná posádka a o více než 350 cestujících se stará 9 až 12 členů personálu.